Ty jo, léto, pařák, no i když tamhle za mnou vidíte bouřkový mraky. No prostě jednoduše ideální počasí na to, aby vám váš dvorek, zahrada nebo cokoliv jiného, jakýkoliv jiný pozemek, zarůstal travou. A s tím je potřeba něco udělat. Třeba si pořídit to, co je v téhleté krabici, čili FZR5124BV. Co to je? Petrol Self-Propelled Lawn Mover, čili opravdu polopatě přeloženo, benzínový, samohybný, trávníkový upravovač. No, většina z vás řekne, no tak to je přece normální benzínová sekačka, ne? A já řeknu, no jasně, to je benzínová sekačka a úplně normální. Teda normální je ve světě, kde se za normální považuje to nejlepší. Protože tahle ta benzínová sekačka je vrchol nabídky od firmy Fieldman. No, tak bychom tenhle ten poklad měli trochu vyzkoušet. Tak, sekačka sestavená a v krabici je víceméně nadána dohromady, je to otázka asi 6 šroubů a rychlou pínáků. Teď už je potřeba jenom zkontrolovat, respektive dolít olej, nalít do sekačky benzín, no a pak ji pořádně vyzkoušet. Jenže to je potřeba udělat na trávě. Jde se sekat. Tak, jak vidíte, tak já jsem oblečený úplně jinak než před chvílí, což znamená úplně jednoduchou věc. Když jsme sekačku rozbalovali a instalovali, tak začaly chviličku potom padat kroupy. To znamená, že jsme o dva dny dál a jdem vyzkoušet, co ta sekačka vlastně umí. Sice z vedlejší zahrady pořád slyšíte sekačku, ale to už není ta naše. No, jsme na vsi a zahrada je posečená, abych řekl, že úspěšně. Teď se nicméně jdu vykoupat do toho bazénu, který jsem obsekl, trošku vychladnu a pak půjdeme hodnotit. No tak jo, zahrada posečená a já si troufnu říct jednu zásadní věc. Sekačka Fieldman se prostě a jednoduše osvědčila. Já jsem s ní spokojený. Jedna ze zásadních věcí, která mě na ní baví, je tohleto. To znamená motor od americké značky Briggs & Stratton, což je značka, která vznikla před více než 100 lety a má vynikající pověst. Jasně, tyhle ty motory samozřejmě používá mnohem víc výrobců, ale možná i to samo o sobě je určitou známkou kvality. A ten motor má jednu vynikající funkci. Dřív, jestli si pamatujete, na sekačkách byl takový gumová věc, kterou se pumpoval benzín do motoru, tak abyste překonali tu prvotní fázi potřeby nasání paliva. Tady už to prostě není, tady škubnete za startér a sekačka okamžitě startuje. Určitě bych chtěl na sekačce pochválit pojezd, ten je nastavitelný ve čtyřech rychlostech. Já jsem se většinou na tu třetí rychlost, to znamená neúplně nejpomalejší, neúplně nejrychlejší. Výborná věc je, že pojezd a jeho rychlost si můžete nastavit. Stejně tak je tady samozřejmě další páčkou, tou na druhé straně nastavitelná rychlost sečení, tady rychlost motoru, rychlost otáček sekacího nože, to znamená i to můžete přizpůsobit. Vynikající věc je tadyhle ta další žlutá páka a to je centrální nastavení výšky sekání, to znamená vemete tu páku a jenom ji nastavíte tady na tom jednom místě. Není to tak, jak to bylo na sekačkách dřív, že musíte každý kolečko nastavovat jako blázni zvlášť. Koš, sběrný koš na trávu v objemu více než 60 litrů má jednu velkou vychytávku, to je tadyhle taková malá žlutá klapka, která ukazuje, jestli je koš plný nebo ne. Když je prázdný, tak se vlastně otevře, protože vzduch košem prochází. Když je koš plný a už vzduch nemůže procházet a nemůže tou klapkou klepat, tak se prostě zavře. Ukazatel naplnění koše. Je tady samozřejmě spousta dalších vychytávek, jako například víc módů sečení. Sekačku můžete nastavit tak, že má boční odhoz. Vlastně otevřete tuhletu uzávěrku, přidáte na stavec a můžete sekat do koše, tak jak je to nastaveno teď, nebo můžete takzvaně mulčovat, to znamená trávu rozsekat a zase nástavcem do tunelu, výpustního tunelu trávy, tu trávu vlastně hnát do zeminy a použít jakoby přirozené hnojení. Shrnuto a podtrženo, tahle ta sekačka je od firmy Fieldman vrcholem nabídky. A tomu, že je vrcholem nabídky, odpovídá kvalita a všechny vychytávky, které nabízí. Takže můžu ji jenom doporučit.